vybačelským rodákům. Jiřina Hazdrová. Vybačelští rodáci, toulaví jak ptáci, po světě se rozlétli. Však to svoje hnízdo rodné, nikdy jste si nespletli. Zastavte se na chvilinku, vzpomeňte si na maminku, tatínka i bratry své, sestřičky též upřímné a na ty chvilky nezbedné. Trochu lásky, když jste chtěli, u rodičů jste vždy měli. Potom přišly chvíle vážné, škola, život, nepohoda, uteklo to jako voda. Na roky ty i dnešní den, vzpomínky nám živou jen. Kamarády dosud máte, občas se i potkáváte, v časech slavných jako dnes, vždyť se sešla celá ves. Až přejdou roky, přejde čas, sejdem se tady zas. I když vesnička tak malá, 6 století přežívá, chráníme ji, pečujeme, protože ji milujeme. Stále jsou to bačalky, ovšem ale bez čárky. A to je strašně vysoko. Milí přátelé, v tomto teď již příjemném popoledním čase mi dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala na bačalkách, zcela po domácku a jednoduše, pěkně vás tu vítáme. Dovolte mi, abych se představila pro ty, kteří tu nebývají tak často. Mé jméno je Pavlína Kaprasová a jsem starostkou obce Bačalky a bude mi potěšením dělat vám průvodce odpoledním programem společně s mojí kolegyní, paní místostarostkou Alenou Varhanovou. Vážení a milí přátelé, úvodní báseň, kterou nám přednesla Nela Prajzová, naznačila důvod, proč jsme se tu dnes všichni sešli. Je to už podruhé, co se zastupitelé obce Bačalky rozhodli uspořádat setkání rodáků a přátel obcí Bačalky a Lično. A jsme velice potěšeni, že jste naše pozvání přijali i z těch nejzapadlejších koutech naší vlasti a přijeli jste. Pěkně vítáme nejen rodáky, ale také hosty, kteří nás poctili svojí návštěvou. Vítám paní doktorku Vladimíru Gebhartovou z Prahy, ještě se o ní dnes mnohé dozvíte. Dále pana doktora Jana Šolce z Liberce, kterého znáte.